Jmenuji se Filip Vobořil, jsem šéf kuchař restaurace Joffin Garden a dnes si připravíme bramborové noky s chřestem a hlívou stříčnou. Takže připravili jsme si bramborové noky, chřest, hlívou stříčnou, šery rajčátka, smetanu, jarní cibulku a parmezána ozdobu. Tak samotnému vaření pokrmu připravíme si na rozpávanou pánev si dáme olivový olej, necháme chvilku rozpálit, přidáme hlívu, lehce orestujeme, přidáme zelený bílý chřest, jelikož je už zblanžírovaný, není potřeba dlouho připravovat, takže stačí chvíli. Několik šery rajčátek, přidáme bramborové noky. Zalejeme smetanou. Krátce provaříme, aby smetana zhoustla. Osolíme a pepříme. Smetana už nám hustne, trošku už se vyvařila. Nakonec přidáme náčiní z jarní cibulky. Tak to připravené jídlo můžeme rovnou servírovat. A dozdobíme pár hobinami parmazánu, špičkami zeleného chřestu, můžeme přidat i bylinku. Připravili jsme si bramborové noky s chřestem, hlívou ústřičnou, šery rajčátky a smetanou. Tímto vás zvu na chřestové dny na Joffin Garden a budeme se těšit na vaši návštěvu.